Jirku, ještě jednou dobrý večer i za mě. Já děkuji, že jste vydrželi, děkuji i našim přednášejícím, že tady s námi zůstali. On to už avizoval, Ondra Polanský, dopoledne. Vlastně myšlenka tohoto pojedetkonu na začátku byla velice praktická. My jsme na podvýboru pro letectví pro kosmonautiku narazili na nějaké otázky a zjistili jsme, že si nejsme úplně jistí tím, jakou bychom na ně jako piráti měli dát odpověď. A protože se snažíme provozovat politiku, která je založená na datech a podkladech, tak se snažíme vlastně od vás a i tady od našich expertů vlastně zjistit, co bychom měli dělat. Ty otázky tady padaly už v průběhu dnešního dne, v průběhu těch přednášek. Já si myslím, že jsou dva takové nejdůležitější tematické okruhy. Jednak tu padlo, že se chystá vznik Evropské kosmické agentury a druhá tu padlo, že se chystá vznik Národní kosmické agentury. A bylo by dobré si vlastně, co si o tom myslíme. Takže já bych to takhle chtěl rozdělit do těch dvou tematických okruhů a rád bych začal tou Evropskou kosmickou agenturou, co si o tom budou myslet naše přednášející. Pro záznam tady ještě jednou představím všechny zúčastněné, takže tady ode mě zprava sedí, z vašeho pohledu vlastně zleva, sedí Martin Kákona, což je vědecký pracovník, jinak tady soběstavský pirát a zaměstnanec Ústavu jaderné fyziky Akademie věd. Ahoj. Pak je tady Ondra Rohlík, což je zaměstnanec ministerstva dopravy a delegát do Evropské kosmické agentury, jestli to říkám správně. Ahoj. Dušan Majer, což je šéfredaktor serveru Cosmonautics.cz, největší popularizátor vědy v Česku, pokud je mi známo. Kosmonautiky v Česku, pokud je mi známo. To si teda nemyslím, ale děkuju. A Nikola Schmidt, zaměstnanec Institutu politologických studií Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy, je odborníkem na mezinárodní vztahy a na bezpečnost. Já bych ho toho teda využil a rovnou bych se vás, pánové, zeptal, asi teda začnu, Nikole, jestli můžu, jaký vlastně máte pohled na to, jakým způsobem by měla Evropská unie svůj kosmický program organizovat, jakým by ho, směrem by ho měla rozvíjet, co jsou vlastně ta základní východiska, ze kterých vycházíme, jak se díváte vlastně na tu transformaci GSA na nějakou novou kosmickou agenturu? Tak díky za slovo. Samozřejmě otázka, na kterou by bylo dobré odpovědět nějak jako jednoduše, ale ta problematika je samozřejmě široká v tom, že vznik jakýkoliv agentury zasahuje do potenciálního mandátu jako jiných, kteří v té oblasti něco dělají. Že? Takže ve chvíli, kdy loni, myslím v červnu, ta informace byla zveřejněna, začaly o tom psát víceméně BBC, Guardian a bylo pár nějakých základních dokumentů k dispozici z Evropské unie, tak nikdo moc nevěděl, co se bude odehrávat. A rozjede se ty diskuze hlavně v rámci ESA, což by mohl vědět Ondra Rohlík víc zevnitř, o čem se tam reálně bavili, ale víceméně ty diskuze byly o tom, do jaké míry vznik Evropské agentury pro vesmír, pro vesmírný program, bude to ten překlad, do jaké míry to ohrožuje existenci a roli ESA. Tak ta současná, řekněme, ten narrativ, jakým způsobem to obhajuje, takový, že by ta ESA měla být i nadále implementátorem kosmických projektů, zatímco Evropská agentura pro vesmírný program by měla být tím politickým agentem pro tvorbu některých typů projektů, který se ESA realizovat moc nechce. Já jsem si to zažil na vlastní kůži, kdy jsem pochopil, že je to podle mě velmi rozumný krok. To bylo, když jsem navštívil konferenci v ESOKu v Darmstadtu loni na podzim v říjnu, kde se diskutovalo o tom, jaký další mise, zvlášť v otázce vesmírné bezpečnosti, se budou financovat. Diskutovalo se o misi Hera. Já jsem tehdy byl pozvaný proto, abych prezentoval nějaké argumenty, proč by se mise Hera měla prezentovat. Pro upřesnění, mise Hera je vesmírná loď, která by měla přiletět k asteroidu Didymos a tam zjistit, jak moc změnil orbit a jakým způsobem, co se stalo po dopadu americký mise DART. A to je původně to měla být jiná mise, DART měla být dohromady takzvaný AIM, Asteroid Interception Mission, a to právě ministeriál, což je schůzka, kde se zástupci členských států ESA sejdou, tak zrušili. Zrušili to z nějakých důvodů, protože se Německo rozhodlo financovat něco jiného. A vymyslela se Hera s tím, že teda tam nepoletí společně a že Hera poletí měřit až ty důsledky toho pádu DARTu na Didymos.
A v tu chvíli Německo a Francie řekli, tak my jsme se rozhodli, že to asi financovat znovu nebudeme. Tak se tam mezi ESO a zástupcema Francie a Německa se pohádali a Němci v podstatě explicitně, nebo Francouzi explicitně řekli, že nebudou prostě financovat něco, co má to slovíčko defense. Ne? Tak jsme tam rozjeli diskuzi o tom, že si myslí, že je to otázkou takzvané národní bezpečnosti. Tak se tam rozjela diskuze teda, co je ta bezpečnost, ne? Jestli to je teda národní bezpečnost, nebo jestli je to planetární bezpečnost, ne? Když se mají odklánět asteroidy, je to prostě planetární bezpečnost a nemělo by to být výsadou jednoho státu, což je teda můj jako názor, že přijít potom, když tak, když by se na to měly státy dohodnout a měla by z nich nejlépe nějaká celoplanetární agentura, která by se tou problematikou zabývala. Ne? Tak do toho vstupuje Evropská unie, která má jistý demokratickou legitimitu, protože máme parlament je přímo námi volen, parlament schvaluje komisi, takže ten proces ty demokratické volby je tam do nějaký míry podobný jako na národní úrovni. Oproti ESE, která je mezivládní agenturou, kde si ty státy financují teda ty povinné nebo ty volitelné projekty, a když jsou tam signifikantní státy, co se týče jejich financování, tak oni se prostě rozhodnou, že to financovat nebudou a ESA v tu chvíli není schopná realizovat bezpečnostní projekty. Takže z toho hlediska, když se budeme bavit o orbitálním smetí a používání laserů na třeba sundávání toho smetí z oběžní dráhy, tak to prostě nemůže dělat nějaký stát, jehož 191 jiných států bude vnímat tak na ohrožení. A podle mě Evropská unie, která je symbolem spíš než státu, který někdy v minulosti válčil, ale je symbolem politického uspořádání, který se snaží na tu druhou válku reagovat jako optimální politickou entitou, která by tu vesmírnou bezpečnost mohla realizovat. Že z tohoto hlediska, pokud ty bezpečnostní témata bude realizovat Evropská agentura pro vesmír, tak je to prostě jako ideální model, ten, který já bych jenom uvítal. Děkuju. Já jsem měl na jazyku jednu otázku, kterou jsem si původně chystal na později, ale tak už se zeptám, protože ty jste tak nějak nakousnul. Piráti mají v tom společném programu pro eurovolby požadavek, že bychom chtěli, aby byla vlastně ta vznikající Evropská kosmická agentura pod parlamentní kontrolou Evropského parlamentu. Teda trošku to jako tak vyznělo, že už na to názor máš, když se zeptal, jak to vidíš. Tak výbory Českého parlamentu mají taky kontrolní roli na celou řadu agent v České republice, že? Takže tak z toho jsme vycházeli, když jsme nad tím s Petrem Boháčkem uvažovali. Že je to, tak jestli tam bude kontrola nebo ne, jako druhá věc. Myslím si, že to primárně zdůrazňuje ten fakt, že lidi, kteří jsou demokraticky zvolení, tak mají tu moc mít právě tu kontrolu nad aktivitami, které můžou být s nějaký mezinárodní bezpečnosti senzitivní. Jako používat lasery na orbitální smetí nebo používat jaderné zbraně proti asteroidům, což dřív nebo později se může stát nevyhnutelným, ale zároveň se to dá třeba předejít tím, že se budou preferovat jiné technologie, které budou v době, kdy zjistíme, že nějaký asteroid na nás míří, použitelným na místo těch jaderných zbraní, tak v tu chvíli prostě potřebujete mít demokratickou legitimitu, abyste to dělali. To je to, co vám ta demokracie umožňuje, že? Že v té chvíli, kdy máte mezi vládní agenturu, jako je ESA, tak ta žádnou demokratickou legitimitu nemá. Jako protože čas nás tlačí, tak já bych se v podstatě na to tež asi zeptal Dušana Majera. Co se týče té první otázky, která se tady řešila, tak já se teda přiznám, že zatím nemám dostatek informací o té nové agentuře, takže radši nebudu zabíhat do nějakých konkrétních detailů, ale budu spíš jen tak obecně mluvit. Já si hlavně myslím, že ESA by měla si i po založení třeba té nové agentury zachovat ty vědecké mise, které zatím dělá, a trošičku se bojím toho, aby nedocházelo k dělení a drobení zdrojů. Prostě, aby nedocházelo k tomu, že někdo nebude vědět, jestli to spadá do oblasti ESA nebo té nové agentury. Další otázka jsou finance. Nejsem si jistý, jestli by nová agentura dokázala svůj význam ospravedlnit z hlediska vynakládání zdrojů. To je můj názor zatím. Možná třeba za rok, až bude těch informací víc, tak změním názor, ale zatím si myslím, že většina těch věcí se dá řešit i na půdě ESA a další agentura podle mého názoru by mohla být svým způsobem i kontraproduktivní. To je právě to, jakým způsobem to ta vědecká komunita občas má tendenci vnímat. Jo. Ta nová agentura není agenturou, která nahrazuje ESU. To je prostě podstatný říct.
jako Evropská unie od Lisabonské smlouvy máme politickou subjektivitu, takže součástí mezinárodních organizací a stejně taky součástí ESIN. A Evropská unie může dneska přijít a říct, abych dělal nějaký projekt, třeba Galileo, že, a ESA ten projekt jako implementuje. No ale třeba u té hry prostě se jasně narazilo na to, že ESA a ty jednotlivé státy, nebo hlavně ty silné státy, jako je Německo nebo Francie, tak se jim to prostě nechce financovat skrz tu ESU, ale zároveň na Evropské radě podpořili vznik Evropské agentury. Takže tam je prostě jasně vidět, že oni to mají tendenci, pokud jde o tu bezpečnost, svést tam, kde se právě nejedná o vědu, ale kde vy prostě chcete, aby vás hájili lidi, kteří nejsou feudálové, když to hodně jako pošlo do extrému, ale kteří jsou prostě primárně demokraticky zvolení. Nejsou to filantropové, ale jsou zvolení. A ESA je prostě vědecký spolek, na který se začalo jako tlačit v tom, aby dělali bezpečnostní tematiku. S těmi asteroidama jako tam je otázka, jestli asteroid je jako otázkou výzkumu, otázkou bezpečnosti nebo otázkou biznisu, jako, protože se dá taky těžit. Jo. To je věc, kdy pak ta politika se samozřejmě toho asteroidu týká třeba různýma způsobama. A to ta Evropská agentura podle něj je schopná řešit. Já zase ze svého hlediska říkal si, že je tady, že, nebo že byl spor mezi státy, Evropskou unií a Evropskou kosmickou agenturou ESA. A teď nám do toho ještě vstoupí čtvrtá agentura, nebo jakoby další subjekt. Takže je otázka, když jsou teďka třenice, tak jestli náhodou tím vznikem další agentury nevzniknou třenice zase na jiném místě. To, co třeba vyhovuje Francii a Německu, tak jestli to náhodou zase nebude vyhovovat třeba, já nevím, Itálii a Španělsku. Dávám příklad. To je samozřejmě otázka, kterou asi my tady nevyřešíme, ale nevím. No. Já dám asi slovo i ostatním, aby jsme si tady nepovídali, jenom dva mezi sebou. Já si myslím, že Ondra Rohlík zase. To je těžká věc. Já teda musím říct, že mám ESU nějak jako docela rád, protože asi přes 15 let součástí mého života. Takže asi budete říkat, že jsem zaujatý a tak. Ale ta ESA má jako spoustu mechanismů, které jsou podle mě hrozně užitečný pro Českou republiku. A proto si myslím, že by měly být zachovaný. Je to postavené na tom principu geografické návratnosti, o kterém jsem mluvil. A já si myslím, že když vznikne nová agentura, ta EU agentura, tak ona by mohla převzít spoustu úkolů, který dneska dělá ESA, ale nebude pro nás mít tady ten výrazný benefit navíc, který vlastně nás posouvá někam dál, protože bez toho georitérny ty české firmy, když to řeknu jako hodně drsně, se jako moc neškrtnou v tom kosmickém programu. Oni jako vlastně jako potřebují ten georitér k tomu, aby se jim jako otevřely ty dveře, které před nimi ty zahraniční zavedené firmy zavírají. A georitér nám vlastně pomáhá se jako vlámat do těch dveří, kde nás nikdo nechce. Nikdo nás tam jako nečeká, protože tam mají přece svoje vlastní kamarády a vydavatele a nejsou zvyklí na nějaký Čechy. Takže z tohohle pohledu mám jako obavy o tu Evropskou kosmickou agenturu ESA. A jako plyne to hlavně z toho, že ono na začátku to bude tak, že ta role té EU, kosmické agentury, bude opravdu jenom asi nějaký implementační rozhraní mezi komisí, která bude definovat i strategické cíle a alokovat rozpočty a tak, ale na tu dennodenní práci jako nebude mít v podstatě jako prostředky a to bude teda delegovat na tu agenturu Evropské unie. Ale ani ta a ani Evropská komise vlastně nemá tu technickou kompetenci na to spoustu těch činností vykonávat. Takže to nakonec dopadne na tu ESA. Čili inženýři, kteří v ESA dneska pracují a jsou zvyklí, že jsou vlastně přítomni celému tomu životnímu cyklu toho projektu, tak najednou budou přizvaní až v nějaký chvíli, kdy už jako o ně po spoustě věcí rozhodnuto, a takže samozřejmě budou mít jako takový divný pocity, jakože co se to děje, on nám tady někdo něco jako bere, my jsme teď jako takový jako ty poslední dělníci u pásu, už jako neděláme ty koncepty těch misí, už to dělá někdo jiný a my si vlastně nejsme jistí, jestli to někdo jiný to dělá jako správně, budou tam takové jako demotivační věci a to je jako další aspekt jako negativní, který tam jako vidím. A třetí věc, která mě tam trápí, je, že jsou tam jako překryvy zájmů té agentury Evropské unie a ESA. A ten překryv je
v pozorování země, v telekomunikacích, v navigaci samozřejmě, možná v nosných raketách, už jako v nějakých návrzích se nosné rakety hodně objevují. Takže jako co nakonec jako zbyde z těch kosmických aktivit, o který Evropská unie jako vlastně nemá zájem. Možná je to jako průzkum sluneční soustavy, astronomie, čili ty vědecké mise, tak to je jako to, co by jako na tu ESU zbylo. A je to jako dost atraktivní, aby tyhle ty věci motivovaly finančně ty vlády dávat peníze do ESA, když tam pak nebudou ty programy, které jsou aplikační a které přináší ty velké peníze. Takže možná to je jako, může to taky dopadnout tak, že ta ESA bude okusována a že zbyde jenom, někdo by řekl, královský klenot, vědecký program ESI, ale možná ten královský klenot jako potřebuje zbytek ty kostry, aby jako držel pohromadě a fungoval. A tak, teď jsem to hodně negativní, ale možná jsem nechtěl být až tak negativní, protože ta agentura bude v Praze, konec konců. Dobře, já jsem rád, že tady zaznívají různý názory a děláme to kvůli tomu, abychom si vlastně řekli, jak to vidíme. Tak teda Martin, asi to na tobě poslední tomu. Já to vidím jednoduše. Máme prostě ESU, to je prostě Evropská kosmická agentura. A já to tak vidím trochu jako něco, jako máme GNSS tady vedle Vltavský. Já to vidím jako barák plný úředníků, jo, který možná nějaký marketingový vize pro systém, který ale stejně jako v případě, že se rozhodne Evropa prostě implementovat, tak prostě bude nějaký funkce poskytovat a ty zákazníky si najde. Jo. Skoro to vidím tak trochu jako nadbytečný ty lidi tam, jo, který teda v případě té agentury to vidím jako podobně. Jo. Oni samozřejmě mají ty národy i nějaký třeba mají armádu, chtějí taky vojensky používat třeba vesmír, ale to oni vlastně dneska můžou i s ESO, protože Německo má svoji agenturu, Francie má svoji agenturu, všichni dělají na vojenských programech, kromě toho, že dělají na programech, které jsou prostě pro ESO třeba. A ani bych ani nepřeceňoval ani význam ESI, jo? Protože ESA není úplně na špice jako kosmického výzkumu. Jo? Když chceme my nebo Američani dneska poslat člověka do vesmíru, tak musíme poprosit Rusy. Jo? A je to i spoustu družic, který vyvine ESA dneska, ale musíme použít ruský nosič. Jo? Možná, že bychom se samozřejmě měli zamyslet, jak to udělat, aby jsme měli vlastní nosiče, že jo, aby jsme třeba Ariane zlepšili a aby to prostě bylo všechno lepší, ale no, skutečně to vidím spíš jako úřednický rozšíření ESI, než že by to něco konkrétně přineslo pro vědu, pro lidstvo. Tak děkuju. Já si teď dovolím to trošičku zbulvarizovat, abyste se nám taky zapojili do diskuze. Mě by zajímalo, kdybyste v tom příštím Evropském parlamentu seděli vy a teď se vlastně řešila ta otázka, zdali tu agenturu GSA skutečně povýšit na popsanou agenturu pro, řekl bych, kosmický program Evropské unie. Jestli byste proto zvedli ruku, zvedněte prosím ruku, kdo chce, kdo by byl pro. Dobře. Můžu ještě zkusit argumentovat a pak udělám ještě jednou? Asi zkusme, no. Jestli máš nějaký argument. Tak se zamysleme se nad tím, jestli je pro nás žádoucí, aby 28 států Evropské unie mělo svoje soukromé vojenské mise ve vesmíru. Nebo jestli chceme mít jednu silnou Evropu, která bude schopná kromě toho mít vlastní vojenské mise, postavit třeba planetární obranu, který potřebujete prostě nějaký jako velký fixní náklady, že? A potřebujete k tomu mimochodem jako nějakou širokou demokratickou legitimitu. Mně přijde, že je škoda to vnímat tak, že nová agentura Evropské unie, která v finále jenom konsoliduje pod jednu střechu už dosavadní programy, který si tak i tak objednává od Evropské vesmírné agentury, vnímat, jako, že nahrazuje Evropskou vesmírnou agenturu. To, co mi přijde jako dobrý argument, teda je ten Gary Turner, že ve chvíli, kdy my se můžeme rozhodnout, že dáme do ESI nějaký objem peněz, no, a ten se nám
vrátí zpátky. Já myslím, že to je snad až 97% z nějakých tabulek, co jsem někdy viděl, ne nutně jenom jako 80%. Tak se samozřejmě můžeme rozhodnout, jak moc my chceme podpořit náš průmysl a výzkum, aby se orientoval na vesmír. Tak máme strach o Evropskou vesmírnou agenturu, ačkoliv tam má v první větě svého motta napsáno, že je to pouze vědecká instituce. Tak z tohohle z toho hlediska mi přijde, jsou to prostě dvě různé instituce, stejně jako v Americe máte NASA a máte NRO, který má satelity pozorovací, a nikdo nikdy neřekl, že ty satelity si vzájemně nevychází vstříc, naopak ty data čas od času i sdílí. Takže si myslím, že to je spíš jako dobrý v tom, že i toho programu vesmírního bude víc a bude tam hlavně výrazně víc peněz z evropského rozpočtu, který neohrožuje rozpočet. Tamhle je dotaz nebo komentář z publika, jestli... Já si vítám jako úplně poslední protiargument, že pokud se má jednat o obranu, tak první řadě musí vysvětlat nějaký koncept celoevropské obrany jako takový. Jako udělat speciálně kosmickou obranu, proti tomu, kterému čemukoliv. A udělat to vlastně speciální, protože jenom kvůli tomu zakládat speciální agenturu jako výkonný orgán. Je samou sobě nesmysl. Pokud vznikne nějaká evropská obranná organizace, tedy společná, tak pak má smysl nějaký čas, aby dělala a posudila NRO nebo VSR nebo Americe, ale do té doby je to přesně jenom jako drobení koláče, který vlastně ještě jako drobení koláče na účel, který vlastně ještě jako na kterým evropským kontextu jako není jednoznačná zhoda. Tak bych to přerušil. Existuje v tuhle chvíli něco, čemu se říká PESCO, což je, řekněme, nějaký základ té společné evropské obrany. Existuje Evropský obranný fond, to znamená, že nějaké základy jsou, zároveň jakoby můžeme se bavit o tom, co je ta úroveň, ve které je to dostatečné. A já se obávám, že tady bychom už úplně jako divergovali do otázek toho, jak má vypadat společná evropská obrana, což už k tomu asi nepatří. Já bych vás přeci jenom ještě jednou poprosil, kdo by teda byl pro vznik něčeho takového? A kdo by byl proti? Jo, takhle, teďka, ještě jednou, kdo by byl pro? Opticky, to vidím, mě by to hrozně zajímalo, tohle pohled. Jasně, a kdo by byl proti? Rozumím. Já jsem třeba nehlasoval proti, podle mě na to máme málo informací o vás teďka, to je tak složitý problém, aby se to ekonomicky vysvětlilo, jaký přínos to teda bude mít, nebo co zaplatíme za co. Tak tady ta pár minutová diskuze k tomu nemůže stačit. Úplně v pořádku, já si myslím, že tohle je čistě na optickou většinu, řekněme, jaký z toho mají dojem posluchači. Já vzhledem k tomu, že nás kriticky tlačí čas, tak bych šel ještě k té druhé otázce, kterou je vlastně Národní kosmická agentura. Už to tady taky padlo v průběhu, v podstatě momentálně, a to je vlastně mimochodem ten impuls, proč jsme to s Ondrou Polanským tohleto setkání svolali. Momentálně na stole podvýbor pro letectví a kosmonautiku má návrh na vznik Národní kosmické agentury. Existuje několik variant, jak by se taková věc dala udělat. Myslím si, že Ondra Rohlík to tady už té své přednášce nějakým způsobem nastíňoval. Je to samozřejmě otázka, jestli jsou to varianty jediné, jestli taková agentura musí být přímo podřízená vládě, jestli to nemůže být prostě nezávislý úřad, prostě podobně jako řeknu Akademie věd nebo něco podobného. To je samozřejmě na diskuzi, takže já bych poprosil naše panelisty, a asi začnu Ondrou Rohlíkem, jestli by se k tomu vyjádřili, jak to teda vidí, jak to máme zřizovat, co je ta správná varianta, jestli to má podléhat ministerstvu dopravy, jestli to má podléhat přímo vládě, jestli to má být, nebo jestli to má být v kompetencích ministerstva dopravy. No, tak já si myslím, že by to měl být jiný ústřední správní orgán, myslím, se jmenuje ta právní forma. Věci. Čili je to na úrovni třeba Národního bezpečnostního úřadu nebo energetického úřadu nebo úřadu pro energetickou bezpečnost. No. Můžu se jenom zeptat, proč by neměla mít nějakou dozorčí radu, která je třeba nominovaná nebo volená parlamentem, jako třeba u Rady pro rozhlasové a televizní vysílání, to takhle funguje? Nevím, jak přesně funguje rada teda pro rozhlasové vysílání. A myslím si, že by rozhodně měla mít nějakou jako dozorčí radu. A jestli to, já nevím, jestli na co narážíš, jestli jako ti přijde, že aby to byla jako vláda, či jako ministři, jestli to jako příliš vysoko. Jestli by to nemělo být pod parlamentní kontrolou, jestli by to mělo být součástí exekutivy, to má v tom smyslu.
politolog ani právník taky nejsem. Takže tohle taky nerozseknu, ale asi bych, co se týče toho zařazení téhle agentury, tak bych to viděl velice podobně jako Ondra. Aby to prostě nebylo pod nějakým ministerstvem, ale aby to byla samostatná jednotka, která může fungovat nezávisle. Já myslím, že tam je důležitý, že ta agentura vlastně, ona spravuje, že vykonává státní správu, takže ona musí být součástí státní správy. To Česká televize nebo Česká rozhlas není. Vy musíte mít i ten, nebo oni, ta agentura musí mít mandát na to jednat, že v zahraničí, za republiku, a to si nedokážu představit, jak by dělala jinak, než kdyby neměla tohoto postavení a v rámci exekutivy. Ale jsem jenom prostě inženýr. Tak já jsem... No, politologa, co se o tom myslí Nikola Šmín? Tak já nemyslím, že politolog, který se specializuje na vyznání bezpečnosti, nutně politolog, který už zmí státní administrativy, spíš nerozumím, ale tak jsem tady poslouchal, tak si dva takový nápady k tomu. Jeden z nich je, že cítím i z těch prezentací, co jsem měl, takovou jako tendenci vlastně využít veřejné prostředky pro hezký vesmírný mise, bez toho, aniž by to mělo politický podtext, protože si myslíme, že politici ovšem rozhodují špatně, že? Ale tak to je jako vždycky problém v těch funkčních demokraciích. NBU podle mě se s tím nedá úplně srovnávat. To je zrovna teda místo, kde jsem půl roku pracoval, pak jsem o tom teď útek dost prudce, protože to není moc instituce, kde se může člověk kreativně projevit. A pokud jde o vesmírnou agenturu, tak tam ta kreativita je naopak naprosto nesmírně důležitá. Že? To znamená, že když někdo přijde s nějakou myšlenku, že si něco nějak udělá, tak ta výhoda té agentury je, že se bude centralizovat systém rozhodování pod jednu střechu a nebudou se hádat ministerstvo dopravy s ministerstvem školství o vědě, nebudou se hádat s ministerstvem zahraničních věcí opozici k nějaký stanovisku mezinárodního práva vůči nějakému problému, který státy mezi sebou řeší, což je současný stav, kdy ty jednotlivé ministerstva moc nevědí, co mají dělat, nakonec tam nejde nikdo, jedeme tam pak my, jako z Univerzity Karlovy, a všem říkáme, ale my nejsme stanovisko České republiky, ale sice si myslíme tohle. Jo, a ta Národní agentura tomu to může vyřešit, že právě naopak by měla mít ten politický mandát. To znamená, že když budou zaměstnanci té agentury vysláni do OSN, tak budou vědět, co mají říkat, ne? Protože někdo prostě napíše to stanovisko a to rychle propadne tím systémem, protože to bude pod jednou střechou v jedné budově. Bude tam řekněme, ředitel té instituce, který ale bude zároveň politicky třeba volený nebo jmenovaný, to znamená, že bude nějaká jasná politika třeba pirátské strany platit někam ke hvězdám, tak se prostě podpoří supersilný laser, že? Protože to bude prostě zájem nějaký širší politiky. Takže mi přijde, že naopak to odřezávat od toho politického rozhodování způsobí, že ta agentura bude prostě bez zuba, bude mít pár nějakých jako možností, jak se zapojit zase do projektů, o kterých rozhodne Evropa, ale který nebudeme my sami iniciovat, aby jsme přišli do Evropy a řekli, ať prostě do té nové agentury, nebo do Evropské vesmírné agentury, že bychom chtěli dělat jeden nebo druhý projekt, tak ta iniciační schopnost tam nebude, pokud to bude čistě právní úřad. Myslím si, že ta politická třeba výjimka by tam být měla. A to, jakým způsobem to má být ukotvený a kde, bych přenechal někomu do rozumí státní správy, aby to respektovalo nějaký ten názor, který jsem teď řeknul. Já dám ještě možná slovo Martinovi Krákonovi, který s tím asi nejvíc přijde dost jako z praktického pozice toho věce. Tak já spíš z pozice, protože mluvím s těma lidma z těch agentur, které už fungují ve světě, jak z Ruska, s Evropskou agenturou nebo z NASA. A ty lidi, oni jsou vlastně státní zaměstnanci, jo? Nemají to kolikrát jednoduchý, třeba nemají na platy za začátkem roku občas. Ale rozhodně si myslím, že to musí být organizace s vlastním rozpočtem. Jo? To znamená, ono to ale nefunguje tak úplně, jako jo? Oni dostanou svůj rozpočet, ale třeba ministerstvo pro vědu má taky svůj rozpočet, taky může dělat vesmírné aktivity a může si ten projekt v podstatě jako něco jako zakázku, jo, tam jako řešit u té agentury. Takže těch prostředků tam může být víc a oni můžou potom, třeba to ministerstvo u nás třeba školství by mohlo v rámci svého rozpočtu nějaký určovat vlastně, nebo říkat si, co by tak asi chtělo v těch vesmírných aktivitách. To, že ta agentura jedna je nezávislá, tak to potom to je jasný, že potřebujeme, jo? Protože
nemá kdo z ESI mluvit jako s ministerstvem dopravy teďko, jo, ale není to ono. Jo, to skutečně to vidím tak, že navíc tam v té agentuře by měly být odborníci, kteří jako rozumí tomu, co dělají, a něco jako úřednická vláda, jo, ale prostě vláda odborníků. Jestli jsi tady říkal o tom, jak to kontrolovat, no tak já nevím, třeba když si vezmeme příklad z Ameriky, tak myslím si, že NASA je kontrolovaná parlamentem, jo, a stejně tak třeba CIA, jo. A kolikrát z pohledu třeba Evropana není úplně jasný, jo, jestli to zařízení je vojenský, nebo špionážní, nebo vesmírný, ale je to prostě v rámci těch budgetů, že jo, zase CIA má nějaký svůj budget, má nějaký výbor, který to rozhoduje o tom tajně, a on může v rámci toho budgetu spolupracovat s NASA a tam potom poskytne nějaký prostor. Konečně třeba NASA spravovala raketoplán, ale kolik těch misí bylo civilních a kolik teda vojenských z těch letů. Jo. V podstatě raketoplán jako vývoj byl asi primárně vojenská zakázka. Jo. Takže určitě nezávislá agentura a forma kontroly. Já bych byl pro to, aby byl třeba výbor ve sněmovně, který by rozhodoval o tom budžetu. A zároveň si myslím, že by pro vesmírné aktivity nebránil bych se, když nějaký ministr řekne, že chce taky prostě poslat Čecha na měsíc, tak jo, když ušetří na křídách. Hrozně nás tačí čas, takže jenom rychle. Zvlášť NASA, ale jako všude prostě řeší, do jaký míry vlastně ten vliv politiků by v těch agenturách měl být a do jaký míry ne. Ve vesmíru prostě máme tradiční problém v tom, že si ty mise dlouhodobě připravují, ne? Jsou dlouhý, trvají dlouho, takže je samozřejmě žádoucí, aby ten vliv těch politiků měl ty intervaly co nejdelší, že? Aby ty mise pak měly šanci na to vůbec se zrealizovat. A mimochodem v tom je jako výhodnější Evropská unie než Evropská vesmírná agentura, protože ten rámec financování je 7 let, ne? Takže jakmile se tam jednou rozhodne o tom, že se nějaká mise bude dělat, tak se prostě bude dělat těch 7 let, ne? V té Evropské vesmírné agentuře to je myslím 3 roky. Ne? Tohle je argument, který teďka proběhnul minulý týden. Je to podle toho, jak je dlouhá mise. Některý mise jsou na 10 let, tak se schvalují na 10 let. Jo, takhle, OK, tak to je pak na těch 10 let. No, ale pokud chceš stavit nějakou infrastrukturu, tak ty politici do toho vždycky skočí a řeknou, že jich chtějí nebo nechtějí, a najednou se ta věc zhroutí. Tak je typický příklad si stavby třeba SLS v NASA, kdy jedna vláda jich chce víc, druhá vláda jich chce míň, když z toho něco utrhnou, nebo něco tam se přidá, jako, a teď ve finále prostě je to víc politický projekt než projekt, který má postavit raketu. A v tomhle smyslu mi přijde, že by to mělo být nějak dobře prostě vyvážené, aby tam byla určitá míra té správné části, která bude fungovat tím způsobem, že schválí projekt třeba na 20 let, ale bude se prostě financovat. Na druhou stranu, jako jakým způsobem zamezíte tomu, aby politici zavřeli nějaký projekt, který je prostě nerentabilní, nefunguje, ale má to schválně 20 let, že to je dilema, který se vždycky těžko hodnotí, v tom smyslu, co je jako ideální. Můžu, tak já bych se zase poprosil o zpětnou vazbu. Zeptal bych se, jestli můžete zvednout ruku, kdo by byl pro vznik Národní kosmické agentury České republiky. Kdo by byl proti? Velice jednoznačné. A teďka otázka vlastně se čtyřma možnostma odpovědi. Za A. Myslíte si, že by to mělo, že by vlastně tu její činnost mělo provádět nějaké ministerstvo, například ministerstvo dopravy? Za B, že by to měl být úřad, který spadá pod nějaké ministerstvo, tedy ministerstvo dopravy například. Za C, že by to měl být úřad, který spadá přímo pod vládu jako celek. A nebo za D, že by to měl být úřad, který je úplně nezávislý a je kontrolován parlamentem. Pochopili všichni otázku? Tak já bych se zeptal variantu A, kdo by upřednostnil? Nikdo. Variantu B. Pes nehlasuje. Teda předpokládáme, že tomu nerozumí. No, dobře, možná, že jo. OK, tak to vypadá, že ani variantu B nikdo nepreferuje. Variantu C bych se zeptal. Toto znamená, že by to byl nezávislý úřad, který by spadal pod vládu jako celek. Vždycky tak zhruba půlka. A variantu D.
To je taková ta větší půlka, bych řekl. Tak jo, tak já jsem s feedbackem určitě spokojen. Ještě bych vás zeptal, jestli má někdo na naše panelisty nějaké další dotazy, případně komentáře, co bych tomu chtěl říct. Rychle. Já bych jenom k té evropské agentuře. Jestliže Spojené státy mají svoji agenturu, Rusko má svoji agenturu, tak pokud nechceme hrát třetí housle a chceme, aby tady Mikuláš, až bude v Bruselu a spol tam prostě pouchli do stolu a řekli, ale tohle to jako Evropa potřebuje, to se prostě dělat bude, tak potřebujeme tu evropskou agenturu, aby prostě někdo další z SA, komu je to boost, to zbytečně třeba neblokoval. Komentář. Zkusím tak zase někdo do toho evropského kontextu, co se týká té vznikající agentury pro kosmický program EU. Aktuálně teda vlastně existuje v Praze agentura GSA, co se týká vzniku nové agentury pro kosmický program EU, tak to už je ve finální fázi rozhodování. V podstatě ta agentura už je dneska de facto jistá, že vznikne, pokud to schválí současný Evropský parlament, pokud se k tomu dostane a velmi pravděpodobně se k tomu dostane, protože ten tlak ze strany Evropy a členských států Evropské komise je veliký, takže to v Praze mít budeme. A teď je spíš otázka, jak toho rozumně využít a jak nastavit ty vztahy mezi EU a mezi agenturou a mezi ESA a mezi Evropskou komisí, mezi členskými státama. A to je, myslím, to, kam bychom měli směřovat i k té diskuzi. To znamená, do Prahy přijde velmi pravděpodobně více kompetencí, než má stávající agentura GSA. A měli bychom se podívat na to, jakým způsobem by tahle agentura měla hodně spolupracovat s ESA, protože samozřejmě si chceme nechat ty výhody, které máme v členství ESA, ale to je například ta geografická návratnost, víme, že když jste do nějakého programu, tak potom ty zakázky směřují do České republiky, což je pro nás výhodné, protože jinak se do těch aktivit nedostane. V případě agentury, která sídlí aktuálně v Praze, tak to neřeší pouze, řekněme, marketing, a řeší ta bezpečnostní akreditace, což je dosti složité téma, zajímavé téma a pro Evropu dost důležité téma. Je to vidět, protože spousta států chce pro tu akreditaci řešit ze své vlastní pozice a když je to něco, co nám ty státy závidí. Stejně tak, když se podíváme na, řekněme, ostatní členské státy Evropské unie, kdekoliv je nějaká agentura, tam se kolem toho shromažďují firmy. Firmy, které ten space dělají. A tohle to bychom mohli, řekněme, podpořit i v rámci České republiky. Proto je jako Českou republiku zajímavé mít takovou agenturu na svém území. A už nás tlačí čas, tohle to by bylo skutečně na delší dobu, takže tady asi skončí. Děkuju. Tak jo, já děkuju, já jsem slíbil našim přednášejícím, že je propustím, protože mají schůzky, běží na letadlo a podobně. Takže vám všem děkuju a doufám, že zase mezi nás někdy zavítáte. Na konci, tak já bych chtěl využít této příležitosti a poděkovat těm úžasným lidem, kteří organizovali tuhle tu akci a zajistili to tak výborným způsobem, jako zajistili. Takže jmenovitě děkuji Michalu Jukešovi, Jakubovi Horákovi, Petrovi Křičenskému za ozvučení a Simoně Bártové. Děkuju.